virtuální realitu od Sense Areny si vyzkoušel i Dominik Vacík, obránce reprezentační 17 a obránce Havlíčkova Brnu, který prošel mezinárodní česko-finskou hokejovou školou. Dominiku, tvé první pocity, jak to hodnotíš? Tak první pocity, je to úplně jiný než, je to jiný než mladě. Asi největší rozdíl byl v tom, že necítím puk na hokejce, ale jinak paráda. Je to super. Ty jsi absolvoval celý ten cyklus, 45-minutový. Co tě z toho nejvíce zaujalo a naopak s čím jsi měl trošku problém? Tak problém to neměl asi žádný. Je to o tom si na to jenom zvyknout a asi nejlepší prostě střelba jako vždycky. No, ty rozehrávky, myšlení, no, kam to dát. Měl tom docela tak, jakože sabry. Vypadáš hodně spoceně, takže uhnal se s předom trochu. První půlka byla docela v pohodě, potom už začaly ty v tom čtvrtci takový to běhání na nahrávku si, ne, to už bylo kapku náročnější. No. Může to pomoct třeba v rámci tréninku mimo let? Určitě může, spíš jako, ohledně toho hokejového rozhodování kolem té brány a takhle, že stojí hráči, kdo má volnou hůl, kam to můžeš dát a takhle. Díky moc, ať se ti daří. Jo, díky.